Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude video z mojeho lockeru. Lockeru, jak jste mohli poznat podle názvu. Bude to teda už druhý video z mojeho lockeru, první video bylo asi před 3 měsíci a řekl jsem si, že hej, zase tam trochu něco změnilo a možná jste ho všichni neviděli, tak jsem si řekl, že to udělám znova. Každopádně ještě předtím, než začne video, tak bych vám se asi na to budete ptát. Chtěl bych vám říct, že používám tyhle ty barvy, hej, Neutrano 5 a taky jsem na tohle video trošku změnil lebku, abyste viděli hlavně ty skiny. A tak jsem vám chtěl říct, že samozřejmě si moc vážím všech, co používáte můj kód BoostBang v item shopu a něco si koupíte a chtěl jsem jenom říct, že když na můj Instagram BoostBang, který máte popřed podpisku videa, že když mě tam od teďka pošlete nějaký skin, jak jste si koupili nebo video, spíš ty fotky, tak pokud toho bude víc a budete mi to posílat, tak to vždycky budu dávat před začátek videa. Takže co vám chtěl říct, určitě si hojte follow na Twitch, protože tam pravidelně streamuju, na YouTube už teď skoro vůbec nestreamuju, tam určitě doporučuji hodit follow. A já si myslím, že se na to rovnou jdeme vrhnout. Takže, kdybych řekl nějaký slovo strašně hodněkrát, omluvte mě, kdybych něco nějakým skinu řekl, že je z třetí sezóny a byl z pátý, tak nějaký omluvte. Pokusím se to říct co přesně, samozřejmě, celá pro Creator Code Booster, jak už jsem říkal. Takže, začneme úplně od začátku, budu to brát z vrchu. Takže AIM je skin za challenge, myslím si, že tady si nejsou úplně teďka jistý. Podle mě je to season 7. Ale jak říkám, tady v těch skinech se vůbec nevyznám za ty challenge, ale myslím si, že je to season 7. Tak, tady trošku asi tak, no, nevadí, hej, neřešíme to. Každopádně jsem ještě chtěl dát dneska stream, jelikož jdu na Avengery, a nemám moc času, tak jsem chtěl vám aspoň točit tohle video. Tak dál tu máme Blackheart, který je z téhletý seasony, mám ho už teda na max. Myslím si, že celkem v pohodě skin za to, že to je mezi těma prvníma týrama. Pak tady je Calamity, hej, ta je ze season 6, to mám takový pocit. Myslím si, že je v pohodě skin, celkem jen často teď hraju. Pak tu máme Carbide, asi tak nějak. Toho teda, hej. Jo, toho mám na max, toho jsem stihl. Pak to je Dark Voyager. A děkuji, že mě někdo pozývá. Proto si některý z vás nepřidávám. Každopádně je to Dark Voyager, to je ze season 3, tier 70 něco myslím. Pak to je Dire, ten je taky season 6, taky na max. Drift si myslím, že je season 5, celkem dávno, myslím, že je season 5. Celkem v pohodě skin, hej, taky to byl tier 2 nebo 1, celkem v pohodě podle mě. Pak to je Enforcer, což je season 5, přesto mě psal, že Blockbuster je až season 4, takže tohle bude podle mě season 5, to tam bylo tak s těma riftama. Pak je tady Havok, to je jeden z prvních Twitch Prime, první Twitch Prime skin. Hybrid, ten je z téhle season. Tady mám všechno teda kromě těch challengeí, to ale si myslím, že za chvilku splním, hej. Lynx season 7, mám pocit, určitě, taky na max. Poté tu máme Omegu, který ho už teda bohužel na max nemám, protože jsem v tu season 4 hrál Fortnite, ale až tak moc nehrál jsem ho každý den, takže jsem nestihl dát ten level 80, což mě celkem mrzí, hej, protože když máte ty barvy, tak se dají dělat hodně pěkný komba s tímhle skinem. Pak tu máme skin Omen, který nevím, proč jsem si koupil, hej, to bylo nějak doba, kdy strašně letěly pláště a kdo měl plášť, byl super, každopádně pak ty pláště byly úplně všude, takže do teďka se nesnáším, že jsem si ten skin koupil. Každopádně omlám se za to světlo u té webce, hej, když mám ruku takhle jako v pohodě, až takhle jak je trošku horší. Sorry, jak říkám, točím to narychlo, každopádně dál tu máme Ragnaroka. Season 5 taky na full. Dále tu máme Revič, což je vlastně holčičí verze od Ravena. Myslím, že to také v pohodě skin, mám celý set. Takže tak, určitě v pohodě skin. Pak tu máme Ruina, který jak víte, tak je z téhle season a je to za challenge, což si myslím, že podle mýho je to asi nejhezčí skin za všechny challenge, co jako jak byly ty challenge v každý season, ale nejhezčí skin asi upřímně. Vypadá fakt dobře. Dál to máme Ice Kinga, to je season 7, 100 tier, taky na max. Prisoner, Fire King, říkej se mi, jak chcete. To je season, tahle season? Ne, nechci kecat. Season 6, ano, season 6 to je. Season 6 to bylo za challenge skin.
S těma stylama je takový zajímavý skin, hej, moc se mi nelíbí upřímně. Pak tu mám samozřejmě The Reaper nebo John Wick ze season 3 za státej týr. Blockbuster ze nebo Visitor, která říkáte, jak jste mi napsali, ze season 4 za challenge. Pak je tu Valor, to je taky season 4. Zenit, ten je season 6, ne, season 7, season 7 taky na max. Pak tu máme Battlehawk, to je season, tak ty jo, to měla snad ještě doko, ne, to je season 4, season 4, season 4, jsem si 100% jistý, že to je season 4, tak. Jako, nevím, nechci být jak celou dobu, jak debílek ruku takhle, ale to světlo je tak better. Dál tu máme Bunny Brawler, což je vlastně, jsem si koupila, když poprvé se přidali velikonoční skiny, takže to už bude asi tak rok dozadu. Pak tu máme DJ Gender, ten je ze season 6. Poté tu máme Dusk, taky season 6. Elite Agentka season 3, teď jí přejete ten styl, že si může sunat helmu. Si myslím, že je celkem pěkný. Poté tady je Ember, ta je z týhle season za nějaký 70. 80. tier. Fable, tady Karkulka, 6. season. Pak je tu Galaxy, ten se samozřejmě asi jako většina lidí koupil, takže tak, pro ty, který to zajímá. Poté je tu Giriap, což je jako i trollskin, myslím, že taky season 6. A Hunters, to je season 5. Pak tu tady máme Master Key, který je season, tahle season, season 8. Jsou tady na něho dva styly, ten jeden ještě nemám, předně mám je 99. Pak tu mám Perníčka. To jsem si koupil, když byl teďka o Vánocí v shopu. Mission Specialist, to je skin ze season 3 z Battle Passu, taky teďka má tady tyhle ty nový dva styly, že mu můžete dát to sklo dolů, anebo mu tu helmu úplně sundat. Pak tu máme Moonwalker, což je taky ze season 3, taky má tady tyhle styly. Nightshade, season 6, to byl můj oblíbený skin, každopádně už jde omrzel. Pak tu je Onisi, nevím, jestli to čtu správně, pokud ne, mě omluvte. On si možná, I don't know, každopádně to je season 7, myslím, že je season 7, tady ty dva styly začal, že šel získat tenhle zimní styl. Tak pak je tu Peely, aka Banán prostě, který je z týhletý season, je to zajímavý skin, je reaktivní, každopádně teď nevím jak, myslím si, že když, jo tady, ne, tak to není napsaný, ale myslím si, že čím víc lidí žije, ne, nevím, jak to je, nechci kecat. Pak to je Powder, I don't know, nevím, jak to přečíst, každopádně season 6 taky, takhle vypadá obyčejná, takhle, když se udělají ty challenge na ty Vánoce, nebo po Vánocích to bylo, už se to ani nepamatuju. Poté to je Redline, tak a tady se asi nevzpomenu. Redline mě schválně napište, protože typuju season 5. Ale nejsou si úplně jistý. Pak tu máme Rogue Agent, první starter pack, já jsem si to koupil jako z první starter pack, nekoupil jsem si to z shopu, ani za žádný kód, koupil jsem si to, když ten skin vyšel. Rogue, to je season, já nechci season, nevím kámo, nepamatuju si absolutně ty skiny ze season Rustlord, to je season 3. Tady tenhle tady pack, který má tady ty styly, tu Lamu a toho Santu, to je season 6, to vím. Pak tu máme Sidewinder, doufám, že jsem to přečetl správně. Ta je tahleta season, buď tahleta season, nebo season předtím, a myslím si, že je spíš tahleta. Pak tu máme Sledgehammer, což je season 5, myslím, že u Ragnaroka to bylo. Squad Leader season 4, zase Subcommander z prvního Twitch Primu, pak absolutně nevím, jak se čte tenhle skin, Sugar Plums, nevím, ale je to jeden z mých oblíbených skinů, jak možná někteří z vás ví. Byl v shopě na Vánoce, od té doby v shopě nebyl. Sunstrider season 5, Technique season 4, mám takový pocit, Trok je season 6, zase když jste udělali ty challenge a toho Valentína, a tady ty dva styly, pak, tady tu máme Zoe, taky season 4, Dark Bomberka, ta byla v shopě něco, když se dělal kolem té kostky, takže nějak tak season 6 byla v shopě, I guess, Firewalker, ten byl nedávno v shopě, jsem si ho kupoval, podle mě jaký pěkný skin. Dále tu máme Laguna, Starter Pack, samozřejmě fotbalistku, Red Nose Raider, pak tu mám Reflex i Stealth Reflex, protože jsem si koupil Nvidia Bundle, Bullseye, Nogobs a
Green Cloverku. Green Cloverku teda mám úplně od té doby, co byla přidána úplně prvně, takže před nějakým tím rokem, hej, kolem tý season 3-4, takže tak. Kdyby vás zajímalo, jestli mám koupenou teďka nebo už dávno. Tak, backblinky asi nějak úplně řešit nebudu. To jsou vlastně backblinky buď od těch skinů, tady je teda od Ruina, budu od těch skinů nebo backblinky z Battle Passu, baťušky, takže tady vám to takhle to pojedu, když tak si to stopněte, ale není tam nic speciálního. Nechci tohle video dělat 20-minutový a ukazovat vám postupně každý jeden baťužek. Každopádně pickaxy to vás možná zajímají, řeknu vám asi hlavně ty, co mám koupený, což je Candy X. Určitě je to Pod Gold, taky jsem kupoval v té season 3, když vyšla Green Cloverka. Poté je to tady tenhletem, ten byl na Halloween letošní přidaný, taky podle mě Sick Pickaxe. Pak je to od Galaxio Pickaxe, libovej pickaxe podle mě. Dark Bomber Pickaxe, Thunder Crash, taky hodně hezký. Poté je to tady tenhle crowbar, páčidlo, to je z High Stakes Challenge. Dragon X, asi jeden z mojich prvních pickaxů. Dread, tohle je teda pickaxe od Ruina. Hej, tohle je 14 Days of Fortnite. Pak tady mám Gold Digger, což nevím, proč jsem si kupoval ten pickaxe, protože se mi ani zase tak tolik nelíbí. Iron, tenhle pickaxe je od Revich. Marshmallow, to bylo za challenge, když byl ten event. Tohle je Outburst, to je pickaxe od Firewalkera. Kosu samozřejmě, Plunju. Panja, tady mám tu chobotnici modrou, pak tu mám Star Van, kterou jsem si koupil nedávno, myslím si, že je Liboy Pickaxe, Vision, taky moc hezká lopatka, pak tady mám samozřejmě z Nvidia Bundle, Lucky, tohle je Pickaxe, který jsem si koupil omylem, taky zajímavá story, tohle je zase Nvidia Bundle a you shouldn't have tady tenhle Pickaxe, co byl v shopu na Vánoce. Takže to je úplně celý locker, z gliderů nemám žádný koupený, jediný co je, tak mám Mako, jinak je všechno z Battle Passu, z Twitch Prime Packu a z jiných packů, ale tohle je jediný glider, co je možná asi tak vzácný. Pak samozřejmě Ambra ze Season 2, ale to je asi tak všechno, hej, tady tohle mám jenom z Battle Passu plus Trail od Revich a den, co vám zase ukážu. Koupených taky moc nemám, hej, koupený, mám spíš emoty za 200. Každopádně v repě, jestli vás to zajímá, jediný koupený mám tenhle. A to už je asi úplně všechno. Každopádně, jestli se dodívali až sem, tak já vám za to moc děkuju, moc toho vážím. Udělal jsem to tak kolem těch 10-15 minut, hej, samozřejmě mohl bych to natáhnout jako ostatní na 3 epizody, ukazovat vám postupně všechny skiny, baťušky a tady tohleto. Ale hej, myslím, že jsem vám ukázal to nejzajímavější, což jsou skiny a krumpáče. Takže já děkuji, že jste se dívali na tohle video. Samozřejmě si vážím všech, kdo používají můj kód. Hoďte si určitě follow na Twitch a my se uvidíme zítra na Twitchi. Ještě vám tam na Instagramu vědět přesně v kolik. Díky moc, že jste se dodívali až sem a zatím čau.